Jaro ve znamení remíz. Fotbalisté Zlína hráli s Příbramí bez branek a na jistotu záchrany si tak musí ještě počkat. Hodonínské házenkářky porazily brněnské Bohunice a s předstihem postupují do první ligy. Putování moravským Slováckem. Chřibské vrchy v sobotu dobilo skoro 800 turistů. To jsou témata, kterými otevřeme dnešní sportovní magazín. Vítá vás u něj Ondřej Strachota. Souboj dvou sestupem ohrožených týmů nabídlo utkání 12. Zlína a 14. Příbramy. Domácí Ševci mohli v případě vítězství uhájit prvoligovou příslušnost. Své příznivce ale potěšili jen částečně. 7 proher, 5 remíz. U kolonky vítězství pak velká nula. Jarní bilance zlínských fotbalistů je tristní a žlutomodří tak trochu hazardují s trpělivostí fanoušků. Ani ne 3300 diváků. To rozhodně není vyprodaný stadion. Podzimní brankostroj se zadrhl. 8 střelených branek ve 12 zápasech. To je nejméně ze všech prvoligových klubů. Co na tom, že ve hře dozadu to tak špatné není? Mě rve úplně vnitřnosti, že já jim nemůžu nějak pomoct vepředu, prostě dotlačit tam do nísto prostě na prsou ten balon prostě, no a nepovedlo se to, no, takže je to škoda. Proti tápající Příbrami, která je v tabulce ještě 3 body za hráči z Baťova města, to byla zase přehlídka neproměněných šancí. Smůla se lepí nejen na tým, ale i na kopačky jednotlivých hráčů. Například útočníka Tomáše Poznara na 2 zápasy vyřadilo svalové zranění. Při nabírání kondice si zase pro změnu pohmoždil ruku. Do utkání tak nastoupil na posledních 20 minut, navíc s ovázaným zápěstím. Je to trošku nepříjemné samozřejmě, ale necítil jsem ji vůbec, takže nemusel jsem hrát pod práškama nic, takže je to v pohodě. A co se stalo? Spadl jsem a mám to tam trošku podvrtuté. Domácím nepomohla ani nedisciplinovanost příbramských hráčů. Když v 80. minutě hostující Chaluš místo balónu nakopl břicho soupeře, viděl druhou žlutou a následně červenou kartu. A protože tento gol v úplném závěru padl z offsideu, diváci se nedočkali výhry ani branky. Ostatní už je dějepis. Když kluci dají 3-4 góly v Liberci, já se zlobit nebudu. Když si to schovají takhle, tak proč ne? Právě pod ještět žlutomodří zajíždějí tento víkend. Poslední zápas pak odehrají doma s Bohemians 1905. K jistotě záchrany jim stačí urvat jediný bod. O jarní mizérii Zlína jsme mluvili s lídrem týmu, útočníkem Tomášem Poznarem. V jeho slovech byla znát odevzdanost, ale taky částečná úleva. I bod s Příbrami je totiž za současné situace pro Ševce hodně cenný. Samozřejmě efektivita nás trápí hodně. Řekl bych, že proto nemáme ty výsledky tak dobré a odráží se o to samozřejmě, kdyby výsledky celého jara a doufám, že to je jenom taková momentální smůla, která se nás teďka chvilku chytla a že se to brzo jak kdyby otočí, ať už na tuto ještě závěr sezóny nebo na další sezónu. Po skvělém podzimu přišlo slabší jaro. Bylo by asi hodně kuriózní, kdyby Zlín bez jediné výhry na jaře uhájil záchranu. No tak řekněme, že samozřejmě bodů bylo dost na podzim, chtěli jsme i v tom pokračovat na jaře. Jo, tak máme 6 remíz, nemáme žádnou výhru, několikrát chybělo troška a bylo to tam, takže je to kuriózní, ale tak třeba se zase zapíšeme do historie nějakým tím způsobem. Generální sponzor Fastav přislíbil podporu i v příštím roce. Pomohlo vám to aspoň tohle psychicky? Jednoznačně, tak cítíme, že ten klub jako chce jít nějakým směrem a myslím si, že je to směrem dobrým, takže to si samozřejmě vážíme. My pana Fabíka známe velice dobře, on chodí do kabiny pravidelně a je to opravdu nadšenec fotbalový, takže my jsme jenom rádi, že pořád spolupracujeme dál. Závěr sezóny v pohodě nezastihl ani fotbalisty prvního FC Slovácka. Ti si z posledních 5 utkání připsali jediný bod za remízu právě se Zlínem. Naposledy prohráli vysoko 5-1 na hřišti Pražské Slávie. V tabulce jsou nyní 9. S velkým očekáváním vstupovali do sportovní haly Teza fanoušci hodonínské házené. Domácí tým totiž v neděli hostil Bohunice. V případě výhry mohl slavit nejen zisk 2 bodů, ale i vytoužený postup do první ligy. Hodonínský házenkářský klub si v březnu připomněl 10. výročí od založení oddílu. Hlavní dárek ale dostal až teď a nadělil si ho sám. Já jsem šťastná, že jsme konečně postupili do té druhé ligy, protože keby jsme už ten rok nepostupili, tak já nevím, co by bylo. No. Jsem šťastná. A určitě všetky jsme šťastné a určitě to poriadně.
prázdné lahve od šampaňského, šumivé víno vylité po palubovce, jasné důkazy toho, že hodonínské házenkářky rozhodující duel ovládly, i když místy bojovali spíš s nervozitou než se soupeřkami. Proti Bohunicím sice herně nezářili, 4-brankový náskok z prvního poločasu, ale v tom druhém navýšili na konečných 26-14. Před závěrečným kolem si tak hodonínské házenkářky zajistili postup do první ligy, tedy druhé nejvyšší soutěže. Jsem celý mokrý, takže je to asi veliký úspěch. Není umění soutěž koupit nebo prostě přijít někam, kde už to funguje, ale samozřejmě my podáme přihlášku do první ligy, my určitě soutěž chceme zkusit hrát, budeme pracovat na trošku rozšíření kádru, protože jsme si vědomí toho, že ta soutěž je náročnější, delší, intenzivnější. Představitelé klubu budou příští ročník řešit až po postupových oslavách a návratu z Holandska. Tam odjíždějí společně se staršími žákyněmi a dorostenkami na kvalitně obsazený mezinárodní turnaj. Slaví taky házenkářky z Veselí nad Moravou. Ty totiž o víkendu s předstihem uhájili nejvyšší interligovou soutěž, když ve druhém utkání play-out porazili nováčka z Plzně jednoznačně 28-19. Souboj o páté místo čeká na veselské panenky Olomouc. Turisté z celé České republiky a Slovenska v sobotu zamířili do Vřesovic. Právě obec na Kyjovsku se stala epicentrem 15. ročníku oblíbeného putování moravským Slováckem. Chřiby a okolím se prošlo skoro 450 mužů, žen a dětí. Rekord z roku 2008, kdy se vyhlášené květnové akce zúčastnilo 454 turistů, sice s odřenýma ušima odolal. I tak byli pořadatelé z Vřesovického turistického klubu náramně spokojeni. Vždyť počasí vyšlo na jedničku. Krásy chřibů tak vyrazili poznávat nejen pěší, ale taky cyklisté a rodiče z kočárky. Při této akci jsme znovu letos uspořádali takzvaný toulavý kočárek. Je to akce velice krásná, celostátní. Museli jsme na nejkratší trasy pro děti do 14 let připravit různé hry, soutěže o krásné dárky. Do jednoho z řady projektů Klubu českých turistů se v sobotu zapojilo 120 dětí. Dárky a věcné ceny si ale domů odnesli i dospělí. Třeba Jana Kristová trofej pro nejvzdálenějšího účastníka přijela až ze Severočeského mostu. Chodím jinde, ale většinou ráda se vracím sem na tu Moravu. No. V té Mostě to není takový, takže ráda jezdím opravdu sem na tu Moravu, kde máme chatu. Nejmladším účastníkem byl pro změnu 3-měsíční kojenec Ondřej Líznar z Kelče u Valašského Meziříčí. Nejstarším 85-letý Josef Sedlář z Kyjova. Nejpočetnější rodinu přivezla do Vřesovic Soňa Mikulčíková, čítala 11 členů. My tady máme jednak rodinu, teda, takže semka jezdíváme často i mimo ty pochody. A je tady pěkná jako příroda, čistý vzduch, takže je to fajn. Pořadatelé pro účastníky oblíbeného pochodu připravili 7 tras od 5 do 45 kilometrů. Účastníci tak vyrazili k hoře svatého Klimenta, hradu Cimburg, ke Koryčanské kapli, na skaliska Kozel či Kazatelnu. Schůze přejdeme do Klusu. Druhou část relace otevřeme domácím šampionátem v orientačním běhu. Podíváme se, jak si v utkání se suverénní Slavií vedly fotbalistky Slovácka. A v závěru zavítáme do Hodonína, kam se přestěhoval seriál Aerobic Tour. Více než 800 závodníků se o víkendu v Uherském Brodě postavilo na start domácího šampionátu v orientačním běhu. Čekala na ně atraktivní trať vedoucí historickým centrem, sídlištní zástavbou i zelení. Mezi favority patřili i závodníci z pořadatelského oddílu Slovan Luhačovice. Orientačnímu běhu se v České republice aktivně věnuje více než 10 000 běžců. Fyzicky náročná disciplína vyžaduje tvrdou přípravu. Například 20-letá Barbara Vavrisová z Luhačovického oddílu trénuje 5x týdně a úsilí se vyplácí. V mládežnických kategoriích dosáhla několika mistrovských titulů. Já jsem vyrostla v orientačním běhu. Moji rodiče dělají orientační běh od mládí, takže jsem od malička běhala po jejich boku. Tentokrát na medaili nedosáhla. Mezi 20-letými skončila šestá. V sobotním sprintu jednotlivců měli závodníci poslední možnost nominovat se na mistrovství Evropy. Trať měřila zhruba 2,5 kilometru. Ti nejlepší cílem proběhli do 15 minut. Trať technicky není příliš obtížná, ale protože je to sprint,
Takže ten by měl nutit závodníka běžet pokud možno co nejrychleji a za této maximální rychlosti se i rozhodovat. Běželo se převážně v ulicích města. Vedle rychlých nohou je nezbytné taky správné čtení z mapy. Trať je vyznačená v terénu startem, cílem a mezi těmito dvěma jasnými body je několik kontrol. Z luhačovických běžců se nejlépe vedlo Dorotě Šmehlíkové a Liboru Černockému, kteří doběhli zhodně druzí. Mužskou kategorii ovládl Vojtěch Král ze Šumperka. Nejrychlejší ženou byla Denisa Kosová z Hradce Králové. Stejně jako fotbalisté Slovácka i hráčky téhož oddílu o víkendu vyzvali Slávii Praha. A stejně jako jejich mužtí kolegové pražskému celku podlehli. Slávistky se po výhře 2:0 přiblížili obhajobě titulu. Slovácko do utkání se Slávií nastoupilo sice s chutí, ale bez několika juniorských opor. Ty totiž reprezentují Českou republiku na mistrovství Evropy. Hlavně v záloze byla absence tvořivých sester Dubcových citelně znát. Sestry Dubcových nám bohužel chybí už druhý zápas na hře, nebo vlastně třetí, protože jsou na Euro U17, kde vlastně hráli včera ze Španělskem a jasně, no, chybí nám. Jsou to jako, i když jsou to mladé hráčky, tak jsou to svým způsobem naše klíčové hráčky a s jejich, naše hra je na jejich výkonu docela závislá, jakože jde hodně nahoru. Domácí hráčky v první půli předváděly atraktivní fotbal. Co z toho, když branky střílela pouze Slavia? Skóre otevřela Kožárová na 2:0, zvyšovala Necidová. Prohráli jsme si to v prvním poločase sami. Čím to, že vás ta Slavia vlastně dala ty dvě branky? Tak udělali jsme dvě chyby, no, za které nás potrestali a si to tak mělo být. Nepříznivé skóre domácí hráčky nabudilo a po přestávce dál pokračovali v aktivní hře. Ani jedna ze střeleckých příležitostí ale gólem neskončila. Slavia si výhrou upevnila vedení v nejvyšší ženské lize. Hráčky třetího Slovácka teď čeká klíčový zápas s Bohemians Praha, nad kterými hájí jen 3bodový náskok. Za týden hrajeme doma s Bohemkou a hlavně budeme hrát na hlavním stadionu příští týden, takže bych chtěl diváky určitě pozvat všechny, aby se přišli podívat a naplnili ho co nejvíc. A pořád hrajeme o třetí místo s Bohemians, takže příští týden pro nás důležitý zápas, budeme chtít všechny doma porazit, protože u nich jsme jenom remizovali 3-3. Takže my to dohrajeme určitě naplno, pak jdeme ještě na Spartu a chceme to dotáhnout co nejlíp, co nejlepší hra, co nejlepší výsledky, tak jak vždycky. Hokejový klub PSG Zlín v minulém týdnu představil posily pro nadcházející extraligovou sezónu a znovu dokázal, jak moc sází na vlastní odchovance. Vedle nejzářivější hvězdy, obránce Miroslava Blaťáka, se vrací další bek Antonín Bořuta. Do útoku pak míří jeho jmenovec Honejsek. Jedinou posilou skutečně odjinut je Martin Podešva, který dosud oblékal dres z Znojemských Orlů. Klub naopak opouští hned šestice hráčů. Otazník zatím visí nad pokračováním zkušeného beka Jiřího Marušáka. 6 startů a 6 vítězství. Taková je bilance Vítězslava Hatana z Mirošova na Slováckém okruhu ve Starém městě. I letos nechal všechny soupeře za zády a svoji kubaturu v pohodě ovládl. Organizátoři by se měli začít zamýšlet, zda závod, který se letos jel už po 14. nepřejmenovat. Víc než slovácký by mu slušel název Hatanův okruh. Samozřejmě jsme velice spokojení, protože vždycky, když sem jedeme, tak si říkám, že po té zimě ty mladí kluci se na mě zase připravili a budou mě chtít dohnat, ale zatím se to nějak nedaří. Jenže Vítězslava předurčuje k výhrám už jeho přesné jméno. A tak kategorii do 350 kubických centimetrů ovládl stylem start cíl. Ta trať je dost rychlá, není nějak tak dvakrát složitá, dá se říct, že je relativně bezpečná. Králem další divácky atraktivní kubatury do 250 kubických centimetrů se ve Starém městě stal Lukáš Bělič z Kyjova. Spokojená jistě bude i rodina Slancova z Hořic. Vždyť otec Václav dojel druhý v 250kách, syn Martin na téže pozici v 500kách. Dařilo se ale i domácím jezdcům Starého města. Pár Verbík Korvalinková ovládl kategorii sidecar. V kategorii supermono dojel druhý Karel Kalina. Seriál Aerobic Tour 2016 se o víkendu přestěhoval do Hodonína. Úroveň vystoupení s každou další zastávkou stoupá. V hodonínské sportovní hale se navíc představilo rekordních 760 dětí z 26 klubů.
Mezi účastníky nechyběl tým aerobik Nely Kostihové z Kyjova, který v letošním ročníku pravidelně končí na stupních vítězů. Svá želízka vyslal do všech čtyř věkových kategorií. Znamenitě si na domácí palubovce vedli i členky hodonínského klubu KIS Intenziv. V kategorii do 7 let brali zlato, 8 až 10leté žačky ozdobilo stříbro, medailovou sadu pak bronzem zkompletovali dívky do 13 roků. Hodonín byl poveselý nad Moravou, Kyjově, Otrokovicích, Uherském Hradišti a Bystřici pod Hostýnem v pořadí 6. zastávkou Aerobic Tour. Soutěž teď míří do Uherského Ostrohu. Velké finále se uskuteční na konci května ve Zlíně. Další reportáže zase příště. Třeba z posledního domácího utkání Slovácka s olomouckou Sigmou. Zápas bude současně rozlučkou s kanonýrem Liborem Doškem, který po sezóně končí s aktivní kariérou. Tak zase příště, na viděnou.